To, co nyní uvidíme, je měkká tkáň v dinosauřím rohu, široká 3 cm a dlouhá asi 5 až 6 cm. Já tento pruh tkáně natahuji jehlovými pinzetami v obou směrech a vidíte, že se vrací zpátky, je skutečně měkká, je to jako kus gumy. Z vědeckého hlediska je zcela vyloučené. Při známosti rychlosti rozpadu biochemických materiálů, aby takováto tkáň zůstala takto měkká byť jen 1 milion let, natož 60 nebo více milionů let. To je zcela absurdní. Tyto objevy měkkých tkání v dinosauřích kostech zcela popírají evoluční datování a možnost, že by tyto kosti byly staré desítky milionů let.